Fokusáci, já jsem Dana, dneska budeme u nás ve výtvarném ateliéru malovat na dřevo. Já doufám, že se vám podaří sehnat nějaký pěkný kousek dřeva. Nemusí to být úplně obrovský kus, může to být klidně klacek a budeme malovat. Můžete malovat temperama, můžete malovat vodovkama, můžete pomalovat dřevo i křídou. Tady ta špacírka, to je pro nějaké menší dítě. Špacírka, protože to chytnu a jdu s ní na špacír. A nebo si můžu pomalovat klacek, který je jako kouzelná duhová bůlka. Uvidíte, co vykouzlí a co všechno dokáže. Pokud budete mít to štěstí a budete mít nějaký odřezek ze stromu, tak si můžete udělat úsměv. Nebo něco romantického, nebo třeba měsíc malovaný křídama. A je to opravdu jednoduché, protože jakmile se do toho pustíte, zapatláte si trošičku barvama, tak potom, moji zlatí melounci, máte krásný výsledek a tím je obrovský melon.